Takže zdarec si děj, Memenebuk, já vás vítám u dalšího tekitového dílu, u dalšího let's playe, u dalšího všeho, u dalšího partu třeba. A v dnešním díle na našem tekitovém serveru si postavíme další posilnění naší elektrárny. A to pomocí biogas engineu. Vlastně biogas engine funguje tak, že musíte ho něčím zahřát. V našem případě ho budeme zahřívat lávou. Následně bude poháněný mlíkem a vlastně to celé bude vydávat takovou tu energii v buildcraft trubkách a tu navedeme do pneumatik generátorů, který to vlastně převedou na EUčka, takže to by byl takový jednoduchý princip, jak to uděláme a postavíme to nahoře u solárek. Samozřejmě nebudeme furt nosit belíčky s mlíkem, furt do kolečka, ale uděláme na to automat, takže tam postavíme krávu a prostě uděláme automat, no, aby na to samo plnilo, takže myslím si, že se do toho můžeme pustit. První, co budeme potřebovat, tak je rozhodně jeden retriever, který máme už tady, v jednom jsme si craftili v jednom z dílů. Jeden filtr. A potom nějaký truky, který jsou tady samozřejmě. Z těch buildcraftových potom udělám ty konduktiv trubky. A potřebujeme i nějaký ty biogas engine, jinak v minulém dílu, myslím, že to bylo v minulém dílu, jsem tady kraftil tu furnejsku, jenže celou dobu, celý díl jsem kraftil tady tu pitomou electric furnace, v domění, že to je tady ta Eloy. Ale jak vidíte, tak se nám to tak sem pěkně hodí, místo tady ty obyčejný furnej jsme sem dali tady tu elektrickou, takže sem hodí prostě, no, takže vlastně hodilo se to sem, nebylo to tak zbytečný. Jde o to, že jsem myslel, že si kratím co dobu tohleto, jo. Takže proto jsem to odkopával taky. Ale to je jedno. Teď tady pěkně kouká, jo, na nás. Tak, jdeme vykratit biogas engine. I když nejdřív bychom se mohli. Nejdřív se pustíme nejdřív do deployeru. Potřebujeme deployer. To vlastně. Takový přístroj funguje tak, ještě raz jsem zapomněl. Jako kdyby hráč klikal pravým tlačítkem myši. To znamená, že vlastně. Když před ním je kráva a má v sobě belíček, tak belíčkem klikne pravým na krávu, což znamená, že naplní belíček mlíkem. Nebo taky třeba, když tam jsou nůžky, tak ostříhá ovci a podobně se dají udělat různý takovýhle automaty. Tak, my potřebujeme ještě bednu krucina, jsem zapomněl. Stačí nám jenom jeden deployer, já udělám asi 4, 5, takže ať se vám do zásoby, se to nemusí krátit kvůli každý blbosti. Tak, tam je redstone. Jo, a tady už jenom kobl. Tak, máme deployery, skvělý. Tak, já se budu schovat třeba sem. Takže potřebuji jeden deployer, jeden retriever, jeden filter. Rozhodně i tady ty wiry, solárka nějaký k tomu. Tady ty pneumatik trubky vlastně budou potřeba. A teď asi to nejdůležitější, tak jsou ty biogas engine, což jsou tady ty. Víte, že to není nějaký teda náročný na výrobu. Bronz gíry, tak ty vykraftíme hnedka. Máme doufám nějaký bronz. Jo, vás taky. Tak, to vykraftím. 32. Ale jo. Ale nemůžeme udělat ze všech 32. Na jeden engine potřebujeme dvě kolečka, takže uděláme jich 5. Aby nám to vůbec dalo. A to. Tak bronze gear, ano. Sklo. Sklo máme zásobu, vlastně jsme vzali z gvary, který jsme si udělali, nebo spíš Frýťa udělal, tak jsme si vzali kobl, kterýho tam byl tuna. Hodili jsme to do tady do macerátoru a udělal jsem z toho písek, který jsme následně vypálili, logicky. Tak. Tak to, tady byly pistony. A máme biogas engine, tadá! Ono by nám to dalo ještě klidně víc, takže uděláme ještě dalších 5. No, to je docela velká spotřeba. Takhle. Takhle. Fofu jich uděláme asi ještě víc potom, ale pro začátek takhle. Jenom 10. Tak, to by bylo, tyčky uklidím. Máme jich jak moc.
Skloklidím. A ty vlastně potřebujeme nějaký ty trubky, takže ty máme sakra tady. Bude jich málo. Málo trubek. Stoneový. Tak, a zapomněl jsem ještě na jednu důležité věc, sakra. Úplně na tu nejdůležitější. Určitě nevíte jakou, že? Moment, já si dělám ty trubky, teda. Tak. Dám na ně redstone, s čím se mi stane, že budu mít tady takovýhle konduktivní. A to nejdůležitější vlastně, co nám bude dělat ty EUčka, tak je pneumatic generátor. Vidíte, že tady máme 4 druhy generátorů. My si samozřejmě vykratíme tady ten největší. Já jsem to v offscreenu zkoušel na singlu. A měl jsem stejný počet motorů a zkoušel jsem vyměňovat všechny ty trafa. S tady tím mi to dává nějaký 3 EUčka a s tady tím 35, takže to je znát. Ale vidíte ty surky, docela masakr, ale potřebujeme jenom jeden, jo, takže... máme vůbec advanced circuit. Jo. I machine block. A dokonce geotermálky, skvělý, asi větší craftil, skvělý, doufám, že na něco nemá. Pokud měl, tak už nemá. Tak. Co mi chybí? Jo, dia kolečka. Jo. Moment. Recyklátor, hodíme tam. Tohle. Kolik byly potřeba? 2, že jo? Jo, 2 kolečka, takže dáme 2. Cože, já nemám iron. To je ostuda. Já mám hlavně plný inventář, sakra. Těch. Belíčku. Což je blbý. Tak. Vidíme třeba kobl. Já si musím dělat trošku pořádek, takže dejte mi chvilku, mluvám si, že tak zdržu. Ale prostě... Sklobu potřebovat, ne? Ne. Prostě mám tady bordel v tom inventáři. Tady mám kam dávat. Tak. Zapomněl jsem, co jsem dělal, jo, jasný. Potřebuju... 8 goldu a 8 dia. Ne. Tak, dobrý. Ježiš, tam je ten kobel, ten nechci. Tak, gold geary. A dia geary. Tak, tohle by se měli. Tak. A... Jo, jasný. Ono zase, já jsem zapomněl. My naseru tady ještě v době, kdy to natáčím. Vlastně máme ještě jednu z verzí Transformers, který vlastně obsahují tady ty pneumatic generátory, ve který vlastně je to bugnutý to kraftění, takže jediný způsob, jak to získat, je, že si to kivneme přes GMko, ale jak můžete vidět, já teda před kamerou tady si to kivnu a odezám surky, které jsou na to potřeba. Pokud najdu, tady, potřebuji tady ten pneumatik. Takže dva geotermálky, dva advanced circuity, dva diagíry, tohle. Jo, vidíte, na zemi se naleží, všechno jsem odezdal kreativu. Takže i hráči vlastně, pokud chtějí třeba ty motory, tak si musí nám říkat, aby jsme jim to vyměnili za surky, protože můžete si to klidně zjistit, já dám do popisu videa link, abyste si to přečetli, že to je pravda. Že vlastně to je mi bugnutý to craftění, jste viděli, že mi to v craftingu mizí. Takže nedivte se, nic normálně to fakt není. Tak, dáme si home L, tak jsme tady nahoře v naší rozvodně, tak a tady si to budu stavět, takže tadyhle si vykopu díru, kam potom dám tam tu krávu, tak a především, kde to udělám, jo, já si myslím, že tak by to stačilo, tak a já jsem si nevzal samozřejmě ty věci, já jsem taky idiot, tak ale já si stejně potřebuji obilí, abych ji natáhnul. Krávu samozřejmě. Tak já jsem si to dali. Semhle? Ne? Semhle? Jo. Tak, home, L. Ahoj krávo, jak se máš? Blbě. Pojď se, kravičko, dívej, obilíčko, pojď. Již počkej, tak bych si mohl... Možná jsem mohl dát ještě ten deployer. Tak. Vidíte takhle, pojď krávo,
Tady, dívej, pojď. No tak běž. Tak. Tím to je vlastně jako tam špricnu, že odsaď nemůže vyskočit a tady ten deployer bude cucá, takže ochránci zvířat zase. To není nic pro vás. Tak. Teď potřebujeme filtr. Jasný. No ty ježišmar, tady je díra jak. Jdu pryč. Umí krávo. Jo, hodilo se dobře. Jo, skvěle. Tak. Do tohle filtr potom budeme muset dát plný belíček, ale ten zatím nemáme. Tak a obráceným směru tak dáme. Retriever. Jemu. Co si nedostanu. Tak. A vlastně. Také propojíme. Do toho retrieveru dá potom prázdný belíček. A vlastně. No, víte co, já vám to vysvětlím potom. Když možná by to chtělo víc posunout ještě. Hele krávu, budeš ochotná se posunout o jeden blok dozadu? Ježíš, sorry. Běž. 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 Tak, dobrý. Potřebuji to ještě víc posunout. Tak. Jež to je díra, teď by mohla utíct. Dobrý. Já hodil jsi to správně. Jo, hodilo. Tak. Tohle by bylo. Trubku. Trubku, trubku. Tak, a teď vlastně ty biogas enginy. Já jsem měl v plánu je nasázet takhle semhle a já to teď několik řad. Takže... Já jsem se nezal klíček. Já jsem chtěl naházet takto. Tak. To už aspoň venku? Ne, nebude venku, dobrý. Jo, tady už jsme venku. Tak. Takhle několik řad vlastně pod sebe to dát. Tak to podkopu trošku. Já si teda musím skočit pro klíč domů. Tak, klíček, lomítko back. Tak, a teď je vlastně všechny otočit nahoru. No, teď vlastně neotočím. Musím dát něčí v conductive pipe. Na to. Takhle nádherně. Teď ještě otočit všechny nahoru. Pic, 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 pic. Tak. Hodnej. Tak, teď propojíme vlastně všechny ty trubky. Nezase žádný káblík. No, nevadí. Vlastně... Semhle dáme ten generátor, nějak rozklínu nejde. Do něj navedeme takhle energii. Tak nádherně. A ještě musíme propojit... ty enginy. Je ze spoda. To dáme. Tak. Tak, skvělý. A takhle. A teď vlastně potřebujeme je jakoby zahřát, takže pic. Jedna. Je, vidíte, že vlastně se změní ikonka z tady not warmed up na not fuel, že to není vlastně palivo. Tak, dělej. Další, teď nevím, který jsem dělal. Tak. Tak. Dobrý. Takže to máme jaké daný v nich. Ty věci. Teď potřebujeme do retrieveru dát prázdný belíček. Naplnit tohle. Do filtru. No tak. Do filtru dát plný belíček. A vlastně bude to fungovat tak. Že vlastně retriever vytáhne všechny prázdné belíky z těch engineů, pojedou semhle do toho deployeru, ten nacucne ty belíčky
vlastně mlíkem a filtr i ty naplněné bylíčky pošle zpátky do těch přístrojů. Jasně, jak facka, ne? Jinak, co nám tady chybí, je samozřejmě napájení retrieveru tou energií ze soláry, takže to musíme navíst ještě. Když koukám, kudy by to šlo. Tady asi ne. Když možná... Ale jo, možná by to šlo. Tak. Tak, že bychom si sem dodělali jako horu. Tak, tady máme takový otevřený prostranství. Tomu bych nevěřil. Tady tomu bych taky nevěřil, proto to radši propojím. Spojíme. Bučí to tady, to je hrozný. Tak, relativně takhle. Ještě semhle a musíme to navíst do tohohle retrieveru. Tak. A samozřejmě se sem dává ještě battery box, aby to jelo i v noci. Aby to mělo nějakou zásobu. A nezbývá nám nic jiného, než přivést signál. Ještě myslím, k těm motorům taky musí být signál, že tam musíme dát nějakým způsobem signálek. A sem nedáme timer k těmhle přístrojům, protože potřebujou nějak pracovat, že? Ty žádný timer nemáme. Moment, kam jsem to chtěl uklidit? Tohle jsem si chtěl uklidit rozhodně sem. Ty konduktiv věci sem. A potřebuji vycraftit timer, takže to si potřebuji na timer. Kaš. Pointer, ten asi nebude mít. No jo, nemáme, klasika. Jo, ale to si uděláme jednoduše. Tak, tak. A ještě stony nemáme. Ale není nic lepší, než si uděláme stony. Tak, také se dělají profesionálně stony. Jdeme si to rovnou víc. Tak, máme pointery. Teoreticky by se měly mít všechno. Pointery. Tohle. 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 Skvělý. Tak to by se měli. Točky to vyhodím. A vidím v obilí. Vem aloje. Možná nějakou torčku by to chtělo taky. Vidíme kobl. Vem tyčku. Vem si páčku. Tak, je se. Oho, ty co to píšu. Mám L. Jako nám už začíná nejspíš svítat. Tak. No tak, jo, ale už se nám to nabíjí. Tak, jak vidíte, tady se nám to už nabíjí pomalu. No, to je otravný. Jo. Dáme tam každý 10 vteřin, aby nám to tolik nelagoval server. Páčka, ano. A no, můžeme zkoušet, jestli teda je něco nabito. Jo, je to nabito. A samozřejmě, sakra jsem se. Tady jsem v tom měl nechat ty belíčky. A to je jedno. Kde tam potom nandám? Nebo já je tam nandám růčo. Aby jsme to vyzkoušeli. No jasně, klidně, ať mi to zmizí. Tak. Ty, zase to zmizelo. Tak, vidíte, už mi to naskočilo, ale fakt bude potřeba ještě redstone signál. Tak.
No, máme dva balíky s lávou, který se mám pek prdu, jako, můžeme to tam vylejt. Tamhle. A kam to mizí? Je debil. Vrať mi mlíko. Hej, to se mi dělá srandu. Hej, neštve mě. Tak, dobrý. Tak to už se měli. Jdu na to položit. Ale já nejdu. No, anebo to, já si sem dám potom redstoneové trubky a ty to budou pohánět celý. Jo, víte. Už se začínají zahřívat. Tak už jedou, tada. Já můžu vyzkoušet, jsem se za ten kabel, jsem debil. Víte, už to něco dělá. Tak, a když to zapneme. Teoreticky. By to mělo jet. Keď. Udělej cvak. Tak co, vyjedou tady belíčky. Prázdný. Nebo ne. Nebo byl error. No tak. Doufám, že jsem to udělal správně. Ne, žijeme v obráceně. No to je pruser. Ježiši, mě to spadlo dolů ještě. Mám obráceně. Tady to byl bost. Uhní. Potřebuji to dát takhle. Blbnu už. Protože víš, tu potřebujete mít na druhou stranu, že? Ne, tak to nechci. Ach jo, já to dneska se nedodělám. Tohle to je... To je práce. Takhle, přesně takhle to chci. Tak, teď jsem to zase musí nabíjet. Semhle dáme ty. Nabíjej se. Semhle dáme. Samozřejmě, víte, aby to výstup mělo semhle do toho. Já jsem to udělal špatně. Zatím skočím ještě pro tady ten káblík. To bude zase dlouhý díl tohle. Tak. Cvak. Vidíte, už nám to produkuje přibližně 6 EUček. A kolik nám tady běží motorů? 3? 4? No, vidím si jich pár. Jako samozřejmě, doufám, že jste nečekali nějakou super bombu, jo, že to bude generovat, ale pořád lepší něco než nic. Což to je nabitý? Není. Já, že bych se někam vylil lávu. Sedna, tady to nikdo nespadne. Třeba takový větřík. Tady kábel. Nevadí. Kašlat na kablík. No, tady to nemám zase jak pohánět. Tak, nádhera. Říkám, já si sem potom dám ty redstoneové trubky. Jako tyhle ty tuby. A ty to budu pohánět potom celý. Takže to nebude problém. Tak, kouknu, jste nabitý. Jo. Zkusíme. Na to nastaví menší interval. Zkusíme. Cvak. A už nám tam něco jede. Cvak. Belíček. Tak. Tady jsou prázdný belíčky. Jo, už nám tady jede. Plnej jsem jde viděl. Někde jsem viděl plnej. Jo, vidíte, tady ten první se nám naplňuje. Pořád. Vidíte? Vyměnilo se belíčky plnej za prázdnej a tady nám naskakuje mlíko. Tak vidíte. A když to pojedou postupně všechny ty enžíny. To se vyplatí, ne? Samozřejmě čím rychlejší, tak tím rychlejší to pojede. Vidíte, že už jich jde, že jdou prostě všechny najednou. Takže chudák kráva. Jo, tohle jede. Takže pomalu tady naskakujou. Samozřejmě všechno to jezdí do jednoho, teď vidíte. Takže takhle na tomhle principu to funguje.
Tady vidíte, že to generuje něco. Kdybyste tady měli menší tady ten pneumatik generátor, tak samozřejmě to bude generovat míň. Nevím, jak je to možný, proč to generuje míň. Jinak tohle je vizuální bug, to vidíte v půlce, to si nevšímejte, prostě funguje. Takže díky, že jste zkoukli tento díl, fakt, že vám to trochu pomohlo. Nahoru. Tady to jsem tady nějak kvůli, aby nevzekla kráva, jinak udělali jsme menší upgrade, vidíte rozšíření hory, tady trošku takový sesun tady, tadyhle byl takový roh, tady tady byl takový sesun, a udělali jsme tady takovýhle komplex, dalo by se to říct, nebo pracujeme na něm, ještě nám pomáhá hráč Stormkeeper, který mu děkujeme za pomoc, samozřejmě ten, udělali tady ten mlýn, o kterém jsem se i zmiňoval v jednom z dílů, myslím v minulém zrovna, nebo před minulým. A stavíme tady vlastně takovýhle komplex nějaký, vidíte, tady něco ještě bude, něco v plánu, tady, tady něco, omlouvám se, že to není v timelapsu, nebo v něčem, protože jako nebyl čas a prostě tak spontánně, prostě jdem postavit tohleto, jo, fajn, a prostě nenatáčelo se to, jo, takže doufám, to nebylo tak to vadí, takže něco tady zatím kutí takhle, uvidíme, co z toho vznikne. A no, to je asi všechno, takže nezapomeňte naši webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se nějakého dalšího videa, třeba z Techitu nebo někde jinde. A pokud chcete naši náš Techit server, tak k němu přijďte. A IP adresa serveru je techit.gameteam.cz/25566. Abyste je mohli stavět a kopat, tak musíte zaplatit buildera, k kterému se dostanete třeba lomítko, SMS. A máte tady, nebo vyskočí vám tady builder, kolik jsou ceny. Popřípadně, pokud chcete to mít levnější, tak pošlete platbu přes účet, protože to je fakt výhodnější. Přes SMS-ku je 100 dnů na 30 dnů a přes účet je za stovku 55 dnů, což je skoro dvojnásobek. A teď je ode mě opravdu všechno, takže díky, že jste to zkoukli a čus!